Ahoj kamarádi, tady Dago, zase úplně nový video k těm volbám, co nás teďka čekají. Hele, teďka budete muset vydržet můj hodně velký obličej, protože mám jenom malou kamerku, jsou v obchoďáku, je tady spousta hudby, spousta lidí, prostě spousta mluvení a nevzal jsem si klopový mikrofon, takže bude slyšet asi veškerý ty, který nahrávám. Tak a o co jde? Já jsem před několika týdny točil video, na které se mě mnozí z vás ptali, bylo to o tom, koho budu volit, nebo prostě jak se chystám na ty volby. Tam jsem to dost podrobně popsal některé ty strany. Všem vám děkuju, kdo jste mi napsali nějaké reakce na to video a ptali jste se mě, hodně častý dotaz byl, jestli teda oznámím, koho budu volit, nebo jestli oznámím, jestli vůbec budu volit, nebo dokonce mi psal jeden člověk, jestli předám jaký poselství tady ve videu, a tak jsem se tomu zasmál, ale pak mě napadlo, že zrovna to poselství bych chtěl předat, nějaký takový, který možná nečekáte, ale který bych chtěl tady říct. Takže jdeme na to po pořádku. Rozhodl jsem se teda, tak jak jsem v tom velkém videu říkal, že vůbec nevím, jestli půjdu volit, tak jsem se rozhodl, že půjdu volit, protože jsem byl volit vždycky a tak nechci, i když nevím koho pořádně, tak nechci to, se toho nějak zbavovat té možnosti, nebo nevím, jak to říct, tak jsem se vlastně rozhodl, že volit půjdu. Koho budu volit, tak vám neřeknu, protože jednak to nevím, mám dva kandidáty, obě dvě jsou hodně malé strany, které se možná ani do toho parlamentu nedostanou, takže je asi možná zbytečné, abych to jako říkal. A jde o to, že prostě ten svůj hlas vyloženě nechci zahodit, nebo nevím přesně, jak to jako popsat, ale nevěnoval jsem tomu tolik času, abych vlastně poznal ty větší strany, ty jejich programy, abych mohl s nějakým klidným svědomím říct, koho budu volit, takže žádná větší strana. Můžu jenom zopakovat, že určitě nebudu volit komunisty, určitě nebudu volit SPD a určitě nebudu volit ODS. Já jsem v tom minulém videu říkal, že dlouhý roky jsem ODS volil a pak jsem se tomu nějak vyhl, nebo zapomněl jsem to říct, proč vlastně teďka už ODS volit nechci. A taky jste se mi na to dost jako ptali, jestli je to nějaký tajný, nebo považu to za intimní. Ne vůbec, akorát ta strana mi připadá, že vlastně jako opustila ten svůj program a v podstatě i proto jí klesí ty preference, že už vlastně neprosazuje tu pravicovou politiku, nebo jak to říct, už to neprosazuje tak aktivně, jak dřív a víceméně oprávněji kleslí preference a já už moc nevím, co ta strana chce dosáhnout nebo ne, takže jsem se na to vlastně jako vykašlal a volit je nebudu. Chtěl jsem, vůbec nic proti ním nemám, ale chtěl jsem tentokrát jakoby podívat se po něčem novějším, po něčem svěžejším a takže tak, to je celý tomu ODS. Hodně jste se mě ptali na Piráty, já jsem v tom videu říkal, že vlastně moc jim jako nerozumím a trošku z nich mám obavy. Hodně z vás se mi ozvalo, vlastně posílali jste mi nějaké články, posílali jste mi nějaké vyjádření, docela dost jsem jich prostudoval. Zůstávám u toho, že možná bych byl docela rád, aby se dostali do vlády, aby předvedli skutečně ohledně toho vládnutí trošičku víc a za pár let potom bude jasný, jestli třeba se stanou nějakou hodně státotvornou stranou, anebo jestli to byla slepá cesta. Nevím, jak jsem říkal, politice nerozumím a já na ty řeči moc jako nedám a vždycky bych chtěl, aby ti lidi trošičku víc něco předvedli. Komunisti. Psalo mi několik z vás, kdo komunisty volit budete, kdo ten jejich program jako uznáváte, nebo vůbec tu cestu toho komunismu. Já musím zopakovat, naprosto to respektuju. Prostě máme tu demokracii, nebo jak se to jmenuje, a naprosto to respektuju, pokud to někdo volit bude, ale pro mě už to cesta není. Myslím si, že měli jako v minulosti dost možností, jak se prokázat, jestli je to dobrá cesta, nebo není. A pro mě tohleto, ten komunismus, myslím si, že to je proti přírodě, že vlastně lidi nemají tu povahu, aby vlastně ty komunistické myšlenky nějak jako prosadili do praxe. A SPD, to jde úplně mimo mě, to jsem vysvětloval v tom minulém videu. Mám určitý názor na pana Okamuru, který jsem zatím nezměnil. Možná v budoucnu ho změním, když vlastně víc by se třeba podílel na vládě a věřím, že k tomu třeba dojde, že vlastně má poměrně velkou podporu. Třeba se ten člověk změnil, ale mě úplně nesedí jako člověk. Ten program může být zajímavý. Tak, dostal jsem i několik výtek na to svoje video, že zneužívám svůj kanál,
že zneužívám svůj kanál k nějaké propagaci svých myšlenek a že bych se měl věnovat jenom přežití a bushcraftu, tak na tohle bych vám chtěl vzkázat, kamarádi, že ten kanál můj se jmenuje Marek Chlíbek pomlčka Dago, nemenuje se ani bushcraft, ani military, ani se nemenuje budu dělat to, co vy si jako zapískáte, je to kanál, kde budu zveřejňovat svoje myšlenky. Když chci zveřejňovat své myšlenky a nějaké informace o přežití, tak je zveřejňuji. Když bych chtěl zveřejňovat myšlenky o politice nebo nějaké své názory, tak bych je samozřejmě zveřejňoval. Ale to nedělám, protože té politice nerozumím. Už jsem to opakovaně řekl, že jsem zjistil, že to je téma, do kterého bych se musel daleko víc zahloubit a proto to dělat nebudu. Vždycky, když nakousnu nějaký konfliktní nebo kontroverzní téma, když jsem třeba řekl svůj osobní subjektivní názor na očkování, tak zase jste mi prostě psali, že zneužívám svůj kanál, že jsem někým zaplacený a takové věci. Já to na jednu stranu chápu, proč si to myslíte, ale na druhou stranu každý z vás má tu možnost jít na YouTube, natáčet videa, získat nějakou podporu nebo sledovanost a pak mluvit svoje názory, prosazovat svoje myšlenky. Tomu se říká svoboda slova a svoboda projevu. A rozhodně, když mi někdo napíše tohle nedělej nebo tohle dělej, tak já se podle vašich názorů řídit jako nebudu. To bych naprosto popřel všechno, čemu já věřím, nebo tak. Chápu, že se někomu nemusí moje myšlenky líbit, chápu, že ty moje názory můžou být někdy dětský, můžou být z vašeho pohledu nesprávný, ale jsou to moje názory a pokud mě nechcete sledovat, tak mě nesledujte, ale pokud mi budete psát, že něco zneužívám nebo že bych něco měl dělat nebo neměl dělat, tak vás pravděpodobně neposlechnu. To se nedá nic dělat. Hodně nebo několik mailů jsem dostal ve smyslu, že jsem to video o tom, že jsem to video natočil dobře o těch volbách, že jsem tam nikoho vyloženě jako nepreferoval a že je dobře, že netlačím lidem, koho já budu volit, což ani nemůžu, protože zatím to ještě sám nevím, už jsem si ten výběr zúžil na dvě strany, ale sám to zatím ještě nevím, asi se rozhodnu až ten den, co tam budu hodit ten lístek. Nicméně hodně jste mi doporučovali, abych tady formou videa vyzval lidi, aby šli k volbám, že to má cenu a že prostě čím víc nás půjde volit, tak tím víc jako ta demokracie nebo prostě ten projev toho lidu bude takový jako důslednější. To je pravda, s tím souhlasím, ale nesouhlasím s tím, že bych já měl lidi vyzvat nějaké účasti na volbách. A ne, myslím si to z jednoho důvodu, že by to nemělo smysl. Vy, co se na mě díváte, tak jste ve velké většině dospělí lidi, svéprávní lidi, kteří máte názory jakoby víceméně už hotový a rozhodně nevěřím tomu, že bych vás dokázal ovlivnit, ať už k těm volbám jdete nebo nejdete, tím spíš, jakou máte volit stranu. To jako věřím tomu, že vy rádi u mě sledujete videa o přežití nebo o nějakých, jak se vyvarovat těm krizovým situacím a jak to přežít, že to je jako v pohodě, ale rozhodně nevěřím tomu, že kdybych tady řekl nebo podporoval nějakou konkrétní stranu, že bych někoho ovlivnil. Vůbec. A ani vás nebudu vyzývat, ať jdete k těm volbám. Jediné, co chci udělat, tak říct, že já jsem se nakonec rozhodl, že i když tentokrát ty volby pro mě nejsou úplně důležitý, tak k těm volbám půjdu čistě pro svůj pocit, abych věděl, že jsem splnil tu svou občanskou povinnost, to je asi blbost. Ale prostě je to pro mě relativně jako důležitý, takže jdu. Ale prostě považuji vás za svéprávný lidi, za dospělý lidi a rozhodně si nedělám nějakou rozhodně se neživím nějakou naději, že by zrovna tohleto video nepřesvědčený lidi, kteří nechcou jít k volbám, tak by to přesvědčilo, že nemají jít. Takže je to čistě na vás a jak mi někdo napsal, i rozhodnutí nevolit je volba, takže v pohodě. A teď to poselství, které jsem vám chtěl říct k volbám. Já už jsem to říkal minulý volby, nebo někdy před těma 4 rokama, nebo kdy to vlastně bylo naposled, tak jsem to říkal v jednom takovém videu, kde jsem se víc vyjadřoval k politice a teď bych to chtěl zopakovat. Což si myslím, že bych vás mohl inspirovat nějaké věci, ale je to prostě inspirativní věc a tohle mi připadá důležitější, než vás vyzvat a vyšle štěkovat. Takže teďka už mluvím čistě k těm, kdo jste se rozhodli těm volbám jít a půjdete tam. A ještě bych chtěl tu skupinu omezit na lidi, kdo máte děti, kteří jsou nějaký vnímaví, tak bych vás chtěl poprosit a inspirovat, vemte ty děti k volbám sebou.
ať s váma projdou ten proces, ať vidí, jaký to je, jak tam jdete do té místnosti, že tam ta volební komise, jak to probíhá, že ten lístek a jde se na tu plentu a teď co tam musí hodit, aby to prostě zažili nejenom z televize, protože teď je toho všude plno, ale aby to přímo prožili s váma, když se budou na něco ptát, že prostě na co to je, tak jim to třeba říct a hlavně zafixujte jim to do té hlavy něčím příjemným, že je potom třeba vezmete na nějaký dobrý jídlo, pokud chodíte k Mekáčovi, vemte je klidně k Mekáčovi. Pokud nebojujete vyloženě s penězma, udělejte jim ten den takový slavnostní a kupte jim třeba nějakou hračku. Nebo pokud to už jsou starší děti, tak nějaké oblečení holkám, nějakou mikinu. A říct prostě, že ten den je pro vás slavnostní a že když půjdou s váma, takže vlastně za to, za odměnu, když to s váma absolvoval, takže dostanou nějaký dárek. Udělat to takový malinký Vánoce. Já vím, že je to jako póza, ale podle mě z toho dlouhodobého pohledu můžete, to je to nejlepší, co můžete udělat v té výchově, že těm dětskám, ať chcou nebo nechcou, tak zafixujete do té hlavy, že ten volební den je docela něco významného. Oni zároveň uvidí, jak to tam funguje a teď ještě prostě dostanou nějakou hračku nebo dostanou holky nějaký oblečení nebo nějaký šmínky nebo něco takového. Určitě to pak řeknou kamarádům, teď to bude probírat, řeknou, ježiš, ten tvůj fotr, to je nějaký on to tak prožívá nebo to a prostě tímhletím způsobem můžete z dlouhodobého hlediska, byť vám to třeba nemusí být příjemný, tak ovlivnit spoustu mladých lidí, aby jim do budoucna ty volby připadaly nejenom jako něco otravného, nejenom jako něco nudného, ale svým způsobem slavnostní den. Já znám pár lidí, kteří to tak dělají od jak živa, co jsou svobodní volby od toho 90. roku, že tam berou ty děti a prostě potom i vnuky a dělají jim prostě ten den takový sváteční, pak to jako prožijou, pak už někde na tým jídle nebo tak, už to vůbec nemusíte řešit, ale ty děcka si to zapamatují, že ten den byl takový jiný než ty všední dny a to. A takže jenom jsem vám chtěl říct, že tohle to není jako můj nápad, že bych vám tady říkal něco objevného, ale když prostě to těm vašim dětem zafixujete do té hlavy, není důležitý, aby oni volili podle vás potom v budoucnu, můžou mít úplně jiný názory, může být úplně jiná situace v tom světě, ale důležitý je, aby věděli, že ty volby mají smysl, že to není nic jako otravného a to. Takže to je všecko, co jsem vám chtěl říct, jak volbám jdu, ostatně je na vás. Děkuju vám, že jste mě poslouchali, kamarádi, mějte se a ať se daří.